Tak dneska jsme išli do zápasu s tým, že ho vyhráme. Chceli sme ho vyhrať väčším rozdielom, čo sa nám podarilo. Mohlo to byť ešte väčším, ale konečne aspoň pár golov na jeden. Určite nie. Tam to bolo skôr o nepremenených šanciach. Dneska sme ich premenili, mohli sme ich hovorím premeniť viac. Spokojný s víťazstvom. Tak som preskočil útočníka, sa mi tam otvoril priestor, tak som tam bežal, no Zima nevidel. Tak dnešním utkáním jsme připravili se velice svědomitě a dali jsme víceméně rychle góly a pak do druhého poločasu se nám hrálo líp a potom jsme to hnedka třetí brankou Venci Kaliny a pak už jsme to víceméně dohráli. Tak já myslím, že určitě ne, protože víme, že tady hrajeme velice dobře a bylo jenom otázkou času, kdy se prosadíme. A důležitý bylo, že jsme hráli vzadu to zabezpečeně a nedostali jsme góla a pak to byla otázka času, kdy dáme góla. No. Je to úplně fantastický, nic hezčího jsem zatím nepoznal a moc si to užíváme. No. Tak utkání určitě za začátku těžký, soupeř byl houževnatý, než jsme vlastně se nám podařilo dát první branku. Pak už si myslím, že se nám hrálo líp a přidali jsme nějaký branky, ale ještě jsme tam měli spoustu šancí na znaku, který jsme třeba úplně nedotáhli, jak bychom si představovali. Tak můj gól, tam vlastně jsem dostal od radiče nahrávku středem, převzal jsem si to, otočil jsem se a zkusil jsem vystřelit a tam ještě to bylo nějak tečovaný, takže trošku ze štěstí mnoho gól. Určitě no, je to škoda, sice 3-0, ale myslím si, že šance má to mohlo být minimálně třeba 6, protože ty šance, kdybychom tu koncovku vyřešili i já, tak to mohlo být o dost větším rozdílem. Tak jsem za to rád, ale hlavně že teďkon sbíráme body, že jsme se zvedli i herně a to si myslím, že je důležitější. Připravovali jsme se na to, že soupeř, pokud bude mít sílu, pokud nedáme první branku, tak bude houževnatý, bude dobře organizovaný. Já jsem viděl DVDčko z utkání v Mostu, kde takhle, pokud byli kompaktní, pokud měli sílu, tak hráli velice dobře, drželi dobrý výsledek. Ivan to trošku tady řekl, je to o tom prvním gólu, pak to z nás spadlo, paradoxně tu druhou branku jsme dali tečovanou, přestože jsme tam měli daleko lepší možnosti. Druhá půle už byla v naší režii, tam se ale opět projevila ta naše největší slabost proměňování a řešení těch situací. Já si myslím, že tam bylo takové ještě 3-4 situace, které ne, že se mohly, ale měli a museli vyřešit gólem a v dalších utkáních by nás to mohlo škaredě potrestat. Takže to přesto, že jsme vyhráli a jsem za kluky rád, nebo jsem jim poděkoval, tak zítra si k tomu určitě řekneme. Ještě mě mrzí ta situace z předposlední minuty, kdy jsme se nechali vybrejkovat po našem rohu a nechali jsme našemu hráči dát zbytečnou žlutou kartu. To jsou takové momenty, které by se nám už neměly stávat v té druhé lize. Je to škoda, trošku to hatí ten výkon těch kluků, který dneska, ale si myslím, že byl kvalitní a že se po té zimě na těch lepších terénech už nadechujeme k těm lepším výkonům, které se přibližují k těm podzimním.